the other members of the crew. Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticula. What did it tell you? We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility. I know what it is. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out. We? Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you. Tak snad už mi mikrofon bude fungovat, ale je pořád nějak tlumený. Moment, já ještě tady. Já takhle vlastně jsem obráceně, já jsem taky pako. A tu už tady budu slít, ne, ještě malinko musím přidat. Ještě vydržte chviličku. A pak tady stlumím zvuky v tom. V Alienovi musím zvuky ještě stlumit. V Alienovi, no. Teď už je to dobrý, ty zvuky tak. Je to celý rozhošilo. Trochu zisky s tím pohybové klávesy. Aha, nějak mi to nereaguje. Jo, to ono. Moment. Tady... Tlumím zvuky. To je moc nahlas, ale zase na druhou stranu. Bych se bál. Dveře. Škody se. Já se bojím teď už ještě, a to tam je světlo jak nakydáno. Tady schválně mám tmu u sebe. Já si otevřu, člověče. Ale mi to nic neinteraktuje. No, interakce není. A? Pojivo. Sebrat předmět, sebrat vše, Erko. Hledej plány, které ti pomůžou vyrábět nalezených součástí předměty.
to. Vystresovaný. Jinak. Já jsem nezablokoval Valču. Jinak, to nezamíchal, jinak pěkný večer přeji. Musel jsem naštelovat ještě mikrofon, se mi vypnul. Nevím pa čemu. A Valču jsem nezablokoval. Tady byl jiný Nick, tady byl Peso Halka, ale bylo tady Valka Peso. Tak to byl jako docela vňup. Jinak ahoj. Abenichte. Ahoj Alexandře. Vítejte. Budu se bát. Mám tady Aitmu, ty vole, já se bojím už tady v tom světle, ty vole, protože pamatuju filmy, když jsem se na to díval jako dítě. První díl byl 78. To jsem šel do první třídy. Ty vole. Už tenkrát jsem se toho bál a díval jsem se na to teda. OK, budu říkat Abe. A tady budu se dělat asi i takovýhle věci, co? No jo, to je jako v dnešní době. To bylo i ve vesmíru. Velký korporace přebírají malý a... Jak se z toho dostanu? Kve zpět. Nepleteš. Já se napřed musím s tou hrou seznámit, jo, takže tady budu kluk takhle bloudit úplně pro někoho možná totálně bezcílně. Budu zjišťovat principy hry. Connor. Black, nebudu nahatá. Tak to jsem přijít. Ne, ty jo, tady co je to? Aha, prsa, hezlo, zacha. Nemohl ti napadnout, ty jo, nejsem tak debil přece. No jak se máte vy? No právě já jsem slyšel, tak já už jí mám několik let tady, ale nikdy jsem to nehrál. Aha, tady můžu uložit hru, nebo co to dělá? A proč si přepsal? Ale jo, tak to přepíšem. Já už jsem vystresovaný teď a to jsem to... Vezmem všechno. Něco tak musím dostat někudy má. Takže tady zpátky a tady... Mám jenom lampičku, ty vole, zase asi rozsvítím. To je skafandr. Doufám. Já tam nejdu. No tam taky ne. Já už jsem tady a tady to svítí. V podstatě nedostaneš, ale nech mě chviličku vždycky to, když uvidíš, že úplně vyloženě tápu. Eventuálně, tak to tam můžeš napsat, že jdu úplně někam dopryč. Nebo že teď se leknu, tak to ne, toto nechte, ať se leknu. To asi neběhá, co? To jenom furt takhle chodím jenom, to neběhá, že ne? Ah, Ripley. Samuels, did you wake up early? Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities. A well-maintained ship. Jak pokud to tady vyloženě nebude napsaný třeba v nadpisu nebo tak, že ještě za spoilery je nějaký dočasný ban, tak
Držet shift, aha, držet, ne zmáčknout, držet, jako je to v tom, jo. Až během, to ještě není hra, aha, ty vole. Proto jsem se bál ještě zbytečně. Promluv si se Samuelsem. Jsem se promluvil, tak. No, pardon. Použít. Aha, no dobrý. Já taky chodí jak připosraný. Běhat, vole, štěkat na mě, teda štěkat. Dvát. Klidně se mi smějte, kluci, ale já pak tuhle hru nikdy nehrál. Tam kafe, dnes to stresu asi, tady mají mletý, čerstvý mletý, ty vole, DeLonghi, to nefunguje. Hodím se kečup, ty vole, taky nejde. Já si nezvyknu, jsem teď vystresovaný, I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all. The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. Protože se chci o to víc bát, abe. Já jsem chtěl dneska hrát tohle, akorát jsem chtěl začít už ve 12. Ale it's okay. We'll both get what we want. Já jsem začít jako přesně ve 12. Úplně jsem na to zapomněl, úplně. Já jsem si četl, víš? A úplně jsem říkal, jako na čas jsem zapomněl, ne na stream jako takový. Ty vole, a bylo 12. Nevím kolik, už bylo po 12, když jsem tady se do toho začal hrabat. Ještě na, jo, a češtinu jsem si tam musel ještě udělat, no, takže pro mě tam nebyla čeština a pro mě to anglicky úplně k ničemu. Tam je moc psaní, kdyby se tam nemluvilo. Něco jiného. Which don't. Ležitý, to je namazil. Někam dostat teda. Jo, ona už odešla. Kam šla? A proč to nehraje? No tak vík. Tady otevřít. Jo, ale tam pak už ne, tam jsou ty další vrata. No jak se máte kluci? Lexi, AB, jak se vede? Tady jsem byl? Tady jsem nebyl. Byl? Ty vole, tam jsem se... No můžeš dát jednu radu. Kam tady otať? Tady není ani mapa. Já chodím dokola. Budu oblíkat. Tady jsem vyrost. Vyrost. Takhle, tady. Kdyby to aspoň běželo, ty vole, abych rychleji se někam dostal. Tam to nejde. Ten pajcer bych se měl vzít, nebo ten klíč na kola. Byl jsem tady, nebo nebyl?
A jsem byl, ty vole. Počkej, možná, že ty dveře budou už otevřeny tam vzadu. Dobře, tak zkusím najít sám správnou cestu. Tam tady zatím to bylo zavřený. A už se to otevřelo, jasně. Geniálně. Hope you all had a restful journey. The Torrens is in very good order for an old M-class captain. She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. Tmrka. She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking? I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and report with him. Good. Let's get this done. Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are you doing? Myslel, že to rád uslucháte. Protože samozřejmě ty zvuky jsou jako jiný, to se slyší líp a hlavně se víc bojí. Takový víc. You can watch the approach on the monitors. Hysterka je to, jo. Tak. Teď si tady teda už asi nikdo jiný není, ale to jsou všechny ženský skoro. Víš, to všichni chodí jak tyhle, kdy plavali, nebo? Sednou tady, nebo? Je někde nějaká nápověda? Vybrat složku s rozkazy. A, je tma. Už jsem to zjistil, Switch to monitors. Jsem dobrý. Vystresovaný, ale dobrý. A já se na jednu stranu rád bojím. Ale až tady vyjeknu a hodím takhle myší, jako míru leknu, tak. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that. This is a commercial vessel, Torrens out of St. Clair, registration number MS. Водка пива, водка пива, под конец корпоратива, под восточные мотивы, выполняем нормативы. Водка пива, водка пива. Пришла сейчас подивать, как собой ими овали. Ale aby já to tak vidím na hodku, hodku a půl. Hello, Marshal? Ty mi budeš smát, veď, Vali. Marshal, this is the Torrens. Já se lekám, až tady to začne být někde. Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod восточные мотивы, выполняем нормативы. Vodka piva, vodka piva. The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Prvali, já jsem dal na tebe. Ty jsi říkala, že taky zahrou nějakou, se bojím, pak si říkala, že zahrajeme nějakou tu spolu, kde se budeme bát. To taky bych jsem chtěl zkoušet, ale já to mám teďka, ty vole, jak jsem si myslel, že to přes prázdniny budu mít jako víc nalajnovaný, víc času a víc všeho a chuti, jako chuti je, ale já jsem tak utáhnul, furt někdy něco děláme v mém životě. Dneska teda se přiznám, dneska jsem byl doma. Včera jsem byl na grilovačce, ve středu na grilovačce, protek muželky. Furt někde něco. Teď zítra nás syn pozval na kafe, nevím, co bude potřebovat. Asi mi řekne, že se bude ženit. Nevím. Není mě moc slyšet. On to, tam to běhá až do žlutýho, skoro až do červenýho, což není dobře. Ale tady jsou ty zvuky na to. Samuels! Taylor! Respond! Anybody! Násilí na lidech je v rozporu s čím? Snaž se vyhnout střetům, nebo...
Nic nedělal. Ty vole, už to začíná. Kámo, vystresovaný ještě, když tam nic nebylo a teď už je to kýblu. Kýblu je to. Voli, já tě zastřelím. Zastřelím tě. Kukla, najdi pomoc. Já se tam bojím jít do těch dveří normálně. Já to viděl, chvilkama jsem to viděl někde na nějakých jiných streamech. A bál jsem se tam trochu. To jsem se tam koukal. A jak říkám, já jsem ten první díl viděl, když vyšel v 78. nebo v kolikátým tady. Tady nějaká žárovka. To uložím radši, protože to bude moje nejúloženější pozice, tohleto. Nevěřím, volím, nevěřím. Ty mě chceš tady nalakovat, že to teď tam na mě někde vyběhne, já se leknu, neposeru se, ale budu leknutej celý. No a proč je tam tma? Vidíte to, jak jsem debil, já se tady koukám zpozda rohu, ne? Ty vole, mě 50. Hry hraju 30 let, ty vole. Koukám se tady zpoza rohu. Je tady něco na sebrání? To co svítí? Já tam dál nejdu. A to ani tu hodinu nevydržím. To jinak já třeba budu mluvit hrozně potichoučko, protože budu mluvit spíš pro sebe. To je takový bludiště, proč je to bludiště? Já tě zabiju na dálku. Tady to není scary, ty mi to z toho uděláš, viď? Scary. Total scary. To se... Vole! Vole, já ti seberu všechny body a žádný nebudeš získávat. To ti garantuju. Já jsem se chtěl pojistit. To hoří. Mám nějak zastavit nebo něco? Nebo co mám to? Nějaký úkol, proč mi to nepíše nějaký deník, jo? Není tady. No skočím a opařím se, no to ani nejde tam jít. Já to musím nějak projít, a proč mi to nejde, co mám? Vozejk, nejde očouknout. Mě tam nejde jít, tak já musím někudy mám obejít. Tě. Kde je? Tady tudy se vrátím. To nejde, tyhle tudy má. Tudy má jsem přišel, prdele. No a budu hodně přemýšlet, a já to přijdu. Jak to tady se... Počkej, jestli tady nebude nějaký terminál, něco na zastavení té vody. Travody, to. Tam. Je nějaká interakce. To nejde do pytle. Tady to je uložení. Tady, to nejde tady. Tady jsou kolečka, tak by to, ty, to mělo jít kurník vypnout. Tady kde nic není, ne. Já se fakt omluvám, to se budete bavit, protože tady budu za totálního idiota.
Aha, já půjdu tudy. No to ti děkuju. Teď jsem tlustej, ty vole, se tam nevejdu. Pešel jsem se. Vali, kolik máš těch bodů? Já se jdu přihlásit a jdu tě vypnout. Jdu ti ty body normálně vypnout. Proč mi teď nejde kliknout? Přestalo fungovat nebo co? Normálně, tobě to tam nastavím, já si to zjistím, i kdybych to měl nahackovat a budeš to platit normálně velký, co jsou ty body, tak ty to budeš mít v korunách. Právě, to je divný. Taky jsem si říkal, když tam to je napsané jenom jednou. Je zadaný a dvakrát, co to tady lekne. Já tady něco seberu. Zabrat to hnojivo, nebo co to bylo. Už je to bude. Sevastopol. Poškozený adresa, hromadné poškozený adresa. Tam už bude, tam už někde je, nebo tady... Víte, to jak nastaveniště a ne jak na... Kam letí? No, to je k smíchu. Ale to je hrozně k smíchu. Tady pán tady. This'll help. Kde si se mám rozsvítit? Jak ji zapnu? Jo, R. Jak v Kingdomově, ty vole, když si rozsvítím tu louč, tak vidím ještě hůř než... Vezmi. Jak prolezat? Proplezat? Já hraju ty hry, že jsou tak inteligentní. Nesmějte se mi, jo, starýmu dědkovi, ale sebrat odpad, kde se polezu nahoru zase. Plhat. Teď tam na mě spadne ten ještěr, ten vetřelec teda. Tady aspoň světlo. Odpad seberem. Rádio, ty vete. Až uvidím štěně. Tady až uvidím štěně. Jaký štěně? Tady bude vetřelčí mládě nějaký. Řvátu mám hodně, ale nemůžu... Protože manželka spí, teď jsem to tady zahlít, tak jsem se takhle až pozdě to tam, ale zahlít jsem to těsně se zvukem.
Tak jsem se lekl málo. Zebrat? Jakou zbraň? No tak proti vetřelcovi je mi to stejně k hovnu. Tady asi nejsou zbraně, že ne? Jakože bych měl něco... Nedám si sluchátka, to bych se posral. Bych to musel přehodit celý, co se mi nechce. Bych musel vypnout hru, protože mě to nejde, nevím proč. Nebo aspoň u těch jiných her. Musím vypnout hru, přehodit si to pomocí toho, jak to jsi mapu a co a neprozkoumá. Proč se to vyplo? Vete. A tady něco je použít. Dvakrát jako za to. KV je generátor. Lali, nech toho. Na sobě, ale svojím... Ne, jak kdybych zakřičel... Ale uložím to, když říkáte, že to ne. Naši skrýště jsme přesto jsme tam, kde jsi ji nechala. Nechala, by bylo moc navčík, možná mi dám cokoliv vybrat. Umíš si představit, kolik mi dalo práce, než jsem to všechno sehnala? Schovala jsem to do jedné úschovny zavazadel. Tyhle tady bude, když je úschovny zavazadel. Měl bys to tam najít schopen být 0,30-40, no tak to si vůbec nezapamatuju. Nemusíš se bát, už dávno tam nikdo nechodí. Ne, po tom, co se stalo na terminálu, taky nám došly léky a máme poměrně málo vody, takže budeš muset jít něco sehnat. Teď je řada na tobě. To se ještě naučím žádný pivo. Hromadné. Věřovat jako tenice. Terminál se užební. Obnovit přírod elektřiny na odletový terminál. No tak teď stejně vím hovno, hele tam je to bliká, ale tam teď jsem přišel vlastně. No jaký byl ten kód? 0340, tak ne tady kléčko, ty idiote, 03, to zapomenu. Tak se pamatujte prosím vás, než půjdete spát. Tady je tma, kam mám jít. Já už nemám ani tu světlici. Mluvit energii. Připojit bezpečnostní dveře k elektřině. No a jaká si ty blbečku? Když to tady mačkám, tak to tady nejde. Ale tady Ečko. Kde to bylo? To se zamklo? No teď už to nejde. No tak jak to mám připnout? To si ty magore. Ale tady furt nic není a za chvilku tady někde vyběhne a se poseru. Neopravím. Nejde interaktivně. Když jsem přišel, tak jak to asi mám zapojit? Obnov energii, no to mi poraď, ty blbče. Já to ani nevidím. Vrát tady nic nejde. Tady někde něco obnovit energii. Nebo že bych musel tam zpátky, dolů, odkud jsem přišel. Je nějaká mapa. Je nastavení. Hra. Přiřazení kláves. Já budu mít revolver, brokovnicu, plamenomet, šroubovnice. Detektor, baterka F, ty vole, mám baterku.
Ale proč tady není? To jsem ještě... F. Já to nesvíč. Tady není nic, abych obnovil. Služební hromadné zvukové. Obnovit to jasně, no, ty vole, jak asi ty blbečku. Kdyby rozvod to je třeba odlety. Ale nechci tady kléčko mačkej blbče a ne tam, že si chceš to. Mapu máš tabulátor? Aha. Ty vole, no jsem tam ani neviděl, odlety. Já jsem ten, co blikám, že jo. Ale mám jít hala pro pasažéry, odlety. Tak tady někde, musím najít. Půjdu zpátky dolů. Tady to je uložit, tady fakt nic není. Dáme zpátky. Že by to bylo něco tady, že bych musel tady. Jestli sledujete... Aha, tady. Venula. Jo, počkej. A jak to? E, potvrdit. 0. 3. 4. 0. Ty vole, jsem dobrý. Nesvítí jenom to, co jde sebrat, nebo to co mám zmáčknout. Nacházíš pomocí vyhlaš nabídku výroby, tyho, můžu něco vyrobit, jo? Lékárničku můžu vyrobit, jo? Postup. Předmět byl vyroben, aha. Já mám lékárničku. R aktivuješ, tak R aktivu. Tak jsem se nasetoval. Neseš ten... Jo, to, jo, tak, jo, aha, a se musím jít na zelenou, jo, takže musím jít tam. Bezpečnostní dveře k elektřině. Já jsem nějaký čelý v prdeli. Nemusím jít tam, ale tam já to přece se nedostanu. Tam mě to, musím zprovoznit tu elektřinu. Vlastně někde tady dole, ne? Zprovoznit. Tak jsem přišel ze zdola. Vali, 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 seš synem, respektive ty dcerou smrti. Jak dlouho to musíš hrát? Nevím, jak dlouho to budu hrát, ale ještě jsem to nikdy nehrál. Mám to několik let. Co jdu blbě. Co je to? Ne. Tady něco svítí zeleně. Nic B, no, to jsem toho. Jo, to je tam. A tady z toho se tu elektřinu zapínat nebudu tady. To jsem v prdele, musím sem jde ráno, ale jak se tam dostanu? Když ty dveře jsou zavřený. Připojí bezpečnostní dveře k elektřině. A jak je připojím? Teda? Chci je připojit, fakt, věřte mi. Alieni, věřte mi, chci je připojit. Dcerou ďábla. A ďáblice. Tohle.
Mám zapnout elektřinu, no tak musím zapnout elektřinu. A je to tamhle, tak tam musím jít, no a asi... Tak tam jdu. Tady není nikde žádný interaktiv. Jak je mám připojit k elektřině, když tady mi to nic nedělá, ty vole, tak asi jsem blbej, no jsem, no, já vím, že jo, ale. No ty vole, tak to mám si připojit bezpečnostní dveře k elektřině. A kde tu elektřinu najdu? Tady tohle, ten křížek tady? Nouzová. Ta mě zabije rovnou manželka. Kdyby to bylo tady někde, fakt někde něco se tady někde zapne, tyjo. Mě to rozbít, nemám čím. Tady jenom použít terminál, tady mi govnu. Kdyby tam bylo zapnout elektřinu, ty vole, takhle. Někde ve strohu něco. Harris, Turner, get back here now. We have a track somewhere in engineering. Lock the terminal down, kill the power, and don't forget your reports. Make them thorough. We're gonna need our paperwork to be bulletproof when this shit's over. Wait's up. Udělat to taky, že to musím. Tak ještě se jednou podívám. Ale to už jsem ji obnovil, jo, tím, že jsem se to přehrál. Aha. Vole, já jsem geniální. Jinak já se fakt omluvuju, že až tak moc nesleduju, i když to tam podle písmenka, podle čísílka 2. Já jsem fakt vystresovaný, to mě to teď kopne, nebo na mě jede už nějaký vetřelec. Když se leknu hodně, tak to vypínám. Ve 50 já si tady dělám šlaky, jako... To je moc veliký, to tady někde bude. Valérie. To už teď je nějaký zvuky. Kontaktuj Torrens, no a jak ty vole ukáž? Dám jít do prdele, ne? Nebo něco takového, nebo sakra. Jo. No teď si tady všechno zhasne. To si se mi dělá prdele ta hra. Jdu zahrát kulečník. Ten takový ten hokej, takový ten... Teď tady zase polezu někudy a použít. Automaty hrát nebudu.
Zdařej se přejdu. Chodilo. No, že tady už je někde. Jak mě povzbudit? Emergency. Uložíme hru. Doufám, že mě to hned teďka nesežere po uložení. To je zase nějaký terminál. To je jak ve Falloutovi. Se bojím, ty vole. Dcera. Julia Jones, today's update. After numerous demands, tady nemám kulovnice, brokovnice, kulomety, granáti. Takový věc. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. Trošku jak Dead Space taky. Malinko. And now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal. Feels like we're on our own now. Kde to spadlo, jak já se kam já mám jít? Kde tam mě to zase nepustí? Proč já si na noc dělám takovýhle stresy? Tome, zdrhaj, ale on je mrtvej, on je tak strašně mrtvej. Kde je mrtvej? Tam se asi musím dostat, a tam se nedostanu. Dveře, nebo odtud jsem přišel, ty vážně. Dveře jsou zamčeny. No. Potřebuješ jontový hořák. No, asi si ho někde vyhoním, ty blbečku, ne. Jontovýho hořáka, ty vole. Jsem rád, že tady jsem živej. Mám najít jontový hořák, a kde asi, ty jo. Proč nejdou ty dveře otevřít? Já teď teda budu hodinu bloudit, ale já na to přijdu. To nemůže být těžký, tady je to jako každá jiná hra. Ty. Jak? Time to say goodbye, nic takovýho. No. Odtud jsem přišel. Tam přece nepůjdu, to je zbytečně, bych šel tam, ne? Nebo mám se mít? Nebyl to zbytečný, nebo tu jsem přišel. Potřebuji se tady teď nějak dostat dál. Hořák. Já mám najít hořák asi tak. Hořák. Hořák, najdi. Jen to je hořák, musíš mít. Potřebuješ jen tvůj hořák, no. A co se...
Byli to. A ty vole, kde byl ten vchod? Kde jsem to byl? To tamhle. Tady nic takového není, ne? Ten jontový hořák tady nikde nebude. No tohle míváme na chodbě, když paní uklizečka uklízí tady to. Pluský povrch. Až tady v tom není jontový hořák, abych se ho mohl vzít. Sebrat pivo, no to. A teď tady někde něco na mě skočí. A já vyskočím. Ty, jak se o to dostal? Proč tady není nářadí na jontový hořák? Hrát, no. Nepokud je v terminálu, to je mi hovno platný. Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol. But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd. A gun was fired, there was panic, and now... No, jsem tady. No, stejně se vím hovno, mapa je mi úplně hovno. Co tady z ní poznám? Já teda nic. Počkej, tohle nejde o ty... No jasně, ty vole. Ty vole. Hned jsem si toho všiml a já jsem vás trošku lakoval. Ještě nemám tu baterku, jak to? To mám jít sem do tmy, to... Je tupej. Tady něco muselo být, že to hejbe. Ty není vyklánění, vej. Tady něco bylo, že to hejbe. Všechno se to hejbe. Tyhle valy. Není tady vyklánění, ukáž. Okay. Píš mi, že mám vyšplat a se musím podívat. A ty se otevři, ty blbečku. This whole damn place is falling apart. Tam jsou nějaký stíny, tam něco chodí. Co chrchlal já? Ta postava? Nebo co to chrchlalo?
Tyhle, já se nebojím prát, nebojím se to, tyhle, tady jsem ze strany jak... Zaslo to tady, ty vole. To je schválně, tak je ta hra udělaná, že jakoby nic dlouho. Zámě co liží nějaká mrtvola určitě a to se zvedne a vyleze mu z břicha vetřelec. Tud někde vyleze nějaký ten kripl. Usavej. Hýbe se to. Tam je dveře, já jsem si vím, že jsem tam odtaď přišel. Tyhle, teď ani nevím, že tak tam jsem přišel. Odtaď asi. Ne. Už jsem přišel. Tam odtaď jsem přišel. Tyhle, tady je to sama mrtvola. Tady je, tady nic není. That's gotta be the exit up ahead. Ale já se ona sem musím odskočit vyčůrat, něco zpátky. Ne, zatím ne, fakt jsem se šel jenom vyčůrat. Potřebuješ udržbářský heber. O, ten asi najdu, kde je ty blbečku. Tady něco je. Něco vybav. Tu jsem přišel, že jo? No ne? Okay. No. Ani nevím. Ne, o tu jsem nepřišel. Tady už to určitě bude. Tady už někde se leknu a budu se bát ještě víc. Jak jsou to ještě ty odlesky, já teď tam pořádně nevidím.
Tady už to bude někde. Já se omlouvám, ale tak budu takhle pomalu, protože se bojím. Tyva, tam už jsou mrtvoly. Musím nějak dostat tam to určitě. Teď už tady někde vybavne. Proč tady někde neleží, když ho potřebuju, ne ten Ever? Kenny ohrady. Tak já se kam dostanu jinak. Oknem to nejde. Musím nějak dostat, tady se rumpí dveře. Hele, HB, neboj, neboj. Ever je za dveřmi, ale musíš se tam dostat ventil. Já nejsem to. Nejsem urážecí nebo něco takového, to jako pohodě to vůbec. Tak tam bude někde tady tam. Tady kde jsem ho neviděl. Asi slepej. Tady fakt nikde nevidím. Bych se tam dostal nějakou šachtou. Primary airlock. Tak nevidím nikde žádnej jako uslyším nějaké zvuky. Blbej nebo fakt tady nevidím nikde žádný průles.
mi vadí, když dlouho nemůžu najít to, co chci. Někde to tady být teda musí, ale věci. Kde to bylo tímhle někdy, tady z těch... To jsou všude kufry. A jdeme skákat. Má to skákání? Míření střelba použít. No nemá to skákání, tady neskáču někde. Dveřma přede mnou. Tady jo. Kudyma se nedá prolíst. Doleva, jdu doleva. A jsem dolů, nebo jsem doleva? Tady nic není, hábe. Ještě jednou, já se vrátím. Šel jsem... Tak, přišel jsem tudy. Přišel jsem dovnitř, řekl jsem mi doleva. Tak jsem, jdu doleva. Tak. Teď jsem tady. Teď? Mít až úplně jakoby dozadu, jo. No, jsem tady. Někde nic není. Doprava. Když jsem, tady mi nejde vlíst. Mě tam nejde vlíst, jestli myslíš sem. Ventil. Tak to sorry, ale tady žádný ventil nevidím teda. Tohle.
Tady mi nikam nejde vlíst. Počkej, tak to jsem, takže vylezl jsem sem. Doleva. Ne, to je taky špatně. Taky nikde žádný ventil není. Takže se vrátím sem. Tyhle nevím. Tady nikde nic není. Není tady někde něco? Tím stolkem. Tak ještě jednou. Takže půjdu tady těma dveřma. Jo, teď půjdu tady tím vchodem, jak je proti mně. Takže teď půjdu. Tak teď jsem tady. A teď co? Doleva, PSM. Jdu doleva. Mám jít sem dolů, nebo tady jako být pořád? Rovně. Tak jenom se porozhlídnu, jestli tady náhodou něco. Tak teď jsem tady. Buď to může doleva, tady jenom tohle, to nikam nevede. Nebo sem, a to taky nikam nevede. Že někde musí být vchod tady teda, jo? Tady nikde vlézt nikam nejde. Po levé straně má mít ventil. Tak teda bohužel. Někde tady něco jakoby syčí, no, když tady jdu, ale kde, co? Tak. No, tak se otočím sem. Ale kde je nějaký vchod, ventil, ale tady nikde nic, jako se nikudy ma nedá prolíst. Já to taky slyším, ale kde tady prolezu? Nemám čím si rozsvítit. Světlice. Já nevím, kudy má tam někde vlezu. Já fakt někde nic nevidím, žádný průlez nebo něco. Tak, jsem tady, čekám. Pravá strana běž, takže jsem doprava.
Ještě tady nikdo nic není. Po levé straně hledej ventil. A tady nic není prostě, HB. Ani vlevo, ani vpravo. To tady je jenom tenhle. To není ventil. Je tady nic není. To vidíš jako já, tam fakt nic není. Zasli. Je opravdu nikde nic není. Vím, že to nemůžu najít. Je opravdu nikde nic není. To začíná srát. Tak hlavně ještě jednou, jo? Hele. Vlezu sem. Tady jsem zapl ten generátor, jo? Takže jsem tady. Není třeba tady opravdu někde vchod, jako tady někde dolů? Já se tady jen taky porozhlídnu. Až takhle jsem tady teda na ten hlavní vchod k tomu generátorovi. Tady je generátor, ten jsem zapnul a jsem naproti vchodu. Takže co teď? Takže teď jdu rovně a zastavím se. Já chci vždycky to a teď se zastavím, jo? Tak, stojím. Půjď to doleva. Nebo doprava, kde tady nikde nic není, tady. Doleva. Otočím se doleva, půjdu pomaličku. Tak jsem jakoby na rozcestí. Můžu jít teda zpátky tam, ale to asi je blbost. Takže mám pokračovat rovně dopředu. Dobře, já se jenom ještě schválně rozhlídnu, jestli tady někde něco. Takže pokračuju rovně. Teď jsem v té další místnosti. Teď? Něco tady bzučí, no. Ale co, kde? A ventil. Ventil myslíš, co HB, jako ventil, jako nějaká ventilační šachta, nebo? Tady opravdu není kam vlíst. Podívej, já tady fakt nemám kam vlíst. Někde se tady něco jakoby otvírá, zavírá, nebo něco takového tady, jo, ale tady nejde nikam vlíst. A jinak šachta tady žádná není. Tady taky není, když si kleknu. Žádná šachta nikde není. Řeknu si. A nikde nic. Fakt nevím. Bude asi nějaký bug, někde něco je a není to tam.
Ani žádná interaktivita nikde není, že by se někde něco objevilo. A ta šachta má být jako na zemi nebo někde ve zdi? Tady fakt nic není, hába. No nic, tak asi ten stream ukončíme, když se nemůžu dostat dál. Kdyby to šlo třeba, jo, interaktivně, že to odvezu, odčoupnu. Ale nejde s tím hejbat nějak. A šachta tady fakt nikde žádná není. Tady, ale tam nejde vlíst. Plhat mi tady nepíše nic, žebřík tam taky není. V tom sále. Zase jsem to slyšel. V jakém sále, takže... Tady to se otvíralo. Asi, protože jsem nebyl. Našli jsme to nakonec. Už se zase bojím, tyvo, že jsme to radši nenašli. Několik hodin, třeba půl druhý. Je pět minutek a pro dnešek to končím. Nejseš idiot. Já jsem to taky slyšel, to dveře, kdyby se otvíraly, zavíraly, nebo nějaká... Leknuté, vole, já se leknu. Tady už krev na zemi. Teď už začínám prdeli. Rolo, I want to make a complaint to the highest authority, okay? My name is Zachary Watson. That's Watson. You get that? My complaint is this. I think I need this more than you. Fucking marshals. They should be protecting us. Their job. Something's on this station with us and no one knows what it is. No one
Tak. They put braces on the doors. Lockdown. You know, like to keep something out. I'm fucking terrified, man. I'm fucking... Teď se to udělal po druhý, to je divný, že to jde dvakrát, ty vogo, to je zajímavý, ale. To je zajímavý. Sebrat tady nejde. Jde. Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod восточные мотивы, выполняем нормативы, vodka piva, vodka piva. Ahoj Leničko, ahoj, ty vok, já se tady stresuju. Už jsem vystresovaný celý úplně. Ty mě tady ještě lekaj, teď to zahraje ještě jedno, protože to hraje dvakrát a nevím proč. Tak vítám tě. Ne, blbče, takhle, takhle a takhle, tak. Akorát. Já budu za chviličku už končit, Leni. Já už jsem vystreslej dost tady z toho. A to bych si dal teďka, když já nepiju alkohol, nebo úplně minimálně teda. Teď mě ještě HB ještě zvalčilo, mě tady strašili furt. Teď ani nevím, kudy jsem přišel, jak jsem z toho vystreslej tady opět. Takže už se fakt ale bojím, protože tady musí každou chvilku už někde nějaký ten syndl na mě vyběhnout, tyjo. To není normální. Já teď musím teda tam do těch, viď? Začal strašila. Aha, ve se díval, no. Stay still. Okay. Okay. Now turn around. Come on! I'm Ripley. Where'd you come from? Ripley! Off station. A ship. There's no ships here! There are now. Well, that's good news. Because things are not so good here. Something blew just now. Rocked this whole place. I saw it. No lidi, já teď skončím. Já to teď uložím. Nebo jestli to... Skončím. Teď hrát teda tady. Můžeme si teď chviličku povídat. Jaké příjemné téma. Like what? A killer. You get it? Okay. Teď se to moc nepovedlo. Sice jsem se trochu lekl, ale teď... What's your name? Se to moc nepovedlo. Axel. I was boarding with two colleagues. Pracoval do rána. We got separated by the blast. No, abych ti nějak rád pomohl, ale... Já nemám jak, jedině, že bych ti tady do toho blbě kecal. What's in it for me? A place on the ship. Celý Bubu Street. Já to musím nějak zjistit, proč to dělá dvakrát. I need to contact my ship. No ale jak budu pokračovat, tak se budu zase bát. Tyjo. Zase budu hrát noci, ale tohle. A něco na uklidnění, ty vogo. Půjdu stavět při Byslavice aspoň na půl hodinky. Let's go, sweetheart. Seeks and comms is in the Systex bio. It's quite a distance, but we can get to a transit through the freight area. Yes, Alexander, teď tam nejdu s nikým, teď tady tohle toto ukončím. To budu trošku tu pumpu.
Tak nevím, kde se mi to samo uložilo nebo neuložilo. Vidíme. Tak. Já jsem si udělal tmu, jsem stresovaný, teď už teda nejsem tolik stresovaný, teď už jsem se uklinil trochu. Ale hele, třeba je zajímavý, já jsem hrál Metro Exodus tady, tu Enhanced edici, a teď mi toto OBSko normálně nechce najít, to Metro. To je divný. Doufám, že příště, až budu hrát zase Aliena, že ho to najde, že to nebude nějaký problém, aby ho nenašel. Aby ho nenašel, to by mě naštvalo. To by mě totálka naštvalo. Já si jenom tady uložím ty, uložím si tady ty, jak se to jmenuje? Alien jazyky. Tak, já jsem si to musel odstranit, aby mi tam šla jenom čeština. Musel dát pryč a tu češtinu přejmenovat ten soubor celý na English. To prostě záhady, že taky nechápu to. Nechápu to, proč takovéto věci se dějí. Já chci právě pohnout, nechci ani tak jet ty DLCčka, ale chci se dostat, chci tu hru dohrát na streamu konečně. Víš, abych ji na streamu dohrál. Takže teď si chci postavit přepky, ale pak ani nepojedu ani ptáčka, ty jeho milostní pletky. Ale ty přepky si chci udělat, nebo aspoň část, a chci jet tu hlavní linku, abych se dostal do cíle na streamu konečně s Kingdomem Comem, protože až vyjde ta čeština, tak pak to pojedu zase důkladněji. Celý důkladněji. Já se odolal. Teď zívám. No a jsem, chtěl bych potom, až bude ta čeština, ten dubbing, tak bych sem chtěl, asi nesplním všechny úkoly, ale chtěl bych sem jich splnit co nejvíc a chtěl bych hlavně udělat všechny DLCčka. Všechny. Tady budou taky česky. A chtěl bych udělat pro Leničku i tu Johanku. Kromě Štěpánky nebudu spát za žádnou lazebnicí, až to rozjedu v té češtině. Nic, akorát se Štěpánku se vyspím. Tak to je dobrý, já jsem to vždycky vyhrál, no. Protože vlastně když máš v Přibyslavicích, HB, dobrou noc a děkuju, že jsi přišel, že jsi mě tady naváděl trochu. A že ses mi v duchu určitě nesmál. Jsi navodil nějakou atmosféru, takovou trošku tmu. Ještě jsem přemýšlel, že bych se udělal černobílej. A to jsem pak nechal bejt. Ještě jenom moc děkuju, HB. A budu se zase těšit na další. No, protože jsem se bál, vej, to tě těšil. Tady byl ve stresu, jsem ani nevnímal čet nic a jenom jsem hltal tu hru. A moc daleko jsem se nedostal po hodině hraní. No a to stačí. No a jenom abych dopověděl Leničce, tak teď nevím, co se to... Jo, nevyspím se ze žádnou lazebnicí, budu se snažit být slušný, no tak něco krás budu. Ale toho, co nejmíň. A potom, až budu dělat Johanku na konci, tak tím, že jsem byl hodnej, všem jsem pomáhal, tak věřím tomu, že ji zachráním. Protože mě mrzí to, že jsem ti špatně poradil, Leni. To mě mrzí. Nebo že to špatně vyšlo, ta rada. Tož mě mrzí, no. Ich habe nicht gute Nacht. No, já bych neřekl, že to byla skvělá rada. Když ti to nevyšlo.
To byla tak rada na zlato. Na cůl. Teď nejsem vidět, co? Když jsem se takhle natáhl. Ale ono to opravdu tak je, když totiž tu hru jedeš vesměs za slušňáka, nikým tam nespíš, kromě, dejme tomu, teda s tou Terezkou. Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod vostočné motivy, vyplňajem normativy, vodka piva, vodka piva. Kromě teda s Terezkou a i s tou Štěpánkou, protože tu košelu chcu, tak vlastně zachováš se slušně, nevraždíš moc. Pro mě šmejdů. Pak ty příběhy hlavně nevyprávíš tomu Kunovi a takový tadyto. A na konci pak děláš Johanku a pomůžeš týhle zemnici. Pardon, toho ledečka. Nechápu, proč se to dělá dvakrát. Nevím, proč je to dvakrát. To je někde nějaká chyb. A šípka bude někde nějaká. A proč hlavně? Nevím, proč je to dvakrát. Tady nikde to není, jako že by to tady se dělalo dvakrát. Run. Myslíš tady jakhle v tom chatu dole, takový ty, to je něco, co jsem tam dal, aby tady bylo taky něco novýho, ale jako zabity. Tam jak by se měly ty postavičky jako zlepšovat. Jak ono to je? Počkej, jak ono se to jmenuje? Vydrž Frost. Tady to někde je, počkej, já ti to ukážu. Moment, já tady najdu. Tady to teď není. To je takový, to se jmenuje, no. Počkej. Já to nemůžu najít. Jo, vidíte, já to mám vlastně na OBSku. Front row. Neumím to anglicky. Front row. A je to, že vlastně, když... Já to ale pryč, já jsem to zapomněl dát pryč. Mělo by to být něco, že když si někdo kupuje byty a to, tak vlastně se mu ta postavička, že tam jsou různý postavičky nějaké, že získává nový a nový. Ale něco... A teď třeba ten run po druhý dvakrát nezahrál, že ne? To jsem ho dal já, tak to je nějaký divný. All the candy I got from my last sugar daddy. Bad bitch, exactly. Pass me the bag, please. I strike a pose like a movie star, classy. Tak teď jsem zvědavý, jestli to dvakrát zahraje. To jsem zvědavý. No, vždycky tam je malá prodleva, tak uvidíme. Třeba to zahraje za chvilku. Já tady jenom vypnu ten front row. Odstraňu ten ty panáčky. Tady ještě.
Teď tady je LR. Jo, já ještě nekončím, jo, to jsem tady jenom, to jsem tam teďka taky dal. To je takovej ten, taky to ukončení. Taky nevím, proč to hraje dvakrát. Nemám vůbec tušení, tyjo, to je, je to, to divný. A mě to nevadí, tak to aspoň má ten dotyk, mám to pro diváky vlastně nastavený, aby jim to hrálo dvakrát, aby za jeden ten to měli dvakrát. No já jdu spát zase. Moc děkuju, Leni, že jsi přišla. Zítra asi hodím, zítra teda nevím, jestli budu streamovat, když bych mohl, vlastně dneska. No to je hodně, hodně tmu tady mám. Teď jsem si zasl úplně, jsem nechtěl. Takže nevím, jestli budu dneska streamovat. Na Hry o trůny je to hezký a no, já ti to nechci spoilovat. Ale hezký to je, akorát mě tam už, no, vždycky v nějaký té sérii, jo, máš to dokoukaný, tak ten mladý blonďák mě tam sral v tom Teplém království, takým tom, jak tam... Tak to si docela jela rychle. My taky, když se s manželkou do něčeho zadíváme, tak to máme rychle světý taky, fakt, že jo. Taky to máme světý rychle. Tak jo, Leni, já tě nebudu zdržovat. Moc děkuju, že jsi přišla. Už tady teda ukazuje to dva lidi, tak nevím, že tady ještě někdo druhý, když tady nenapsal. Takže všem přeji krásnou dobrou noc. Mám to hodně tmavý, ten musím zasvětlit. Všem přeji krásnou dobrou noc. Ať ta práce ti netrvá dlouho, nebo respektive, když už tak, ať ti aspoň dobře, rychle utíká, Leni. Budu se těšit na další návštěvu tvojí. A mějte se krásně a vyspinkejte se všichni. Děkuji moc. Dobrou noc. Ono se to rýmuje. Ahoj, ahoj.